Na Dolním Labi v dohledné době přibude 6 nových přístavišť. O zakázku za zhruba 100 milionů korun má zájem 6 firem. Nové přístavy pro menší výletní a sportovní lodě by měly vzniknout v Dolních Zálezlech, Libochovanech, Lovosicích, Litoměřicích, Nučnicích a Libotenicích. Ředitelství vodních cest se od jejich vzniku slibuje posílení cestovního ruchu v okolí řeky. Stavět by se mohlo začít už počátkem dubna. Ředitelství vodních cest nyní vyhodnocuje, zda zájemci o zakázku splňují požadovaná kvalifikační kritéria, poté je vyzve k předložení cenových nabídek. Síť veřejných uvazeč doposud na Labi chybí. Nová přístaviště by mohla zajistit přísun turistů do okolních destinací. Turisté s malými rekreačními plavidly budou moci zakotvit a ku příkladu navštívit nějakou místní pamětihodnost. Kromě prostor pro zakotvení malých soukromých loděk počítá projekt i s přístavišti pro větší plavidla s ponorem přes 2 metry. Zda se projekt nakonec uskuteční, však stále není jasné. Ředitelství vodních cest totiž hrozí zánik. V rámci úsporných opatření a slučování úřadů se ministerstvo dopravy převést jeho agendu na jednotlivá povodí a ministerstvo dopravy.